Tak teď jsme přišli na místečko a to jsme ještě snad v životě neviděli. Podívejte se. No, to je neskutečný. Podívejte, všude jsou tu, no, jako je. Tady. Teďko teda a tady. Teda teď vydrž, já to musím dělat hezky. Ježíš, tady je dokonce, vidíš to? Vydrž. To je neskutečný. Tak ještě je odhrábneme pořádně. Pozor, tenhle ztratil hlavičku. To jsem byla, jo? Pardon. Tenhle ztratil hlavičku. Můžeš tady ty. Tak. Tyhle. No to je neuvěřitelná paráda. To je skvělý. Já už to teda neudržím, tak to musím položit. Tady. Je.